Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Satisfactory. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, kde jsme zase udělali spoustu věcí, podívejte na to, zase samý pokrok, tak odkaz na to máte tady nahoře na obrazovce. No a já jsem tak jako mezi předchozím a tímhle dílem přemýšlel, že bych udělal livestream, kde bych to tady nějak jako uspořádal. Napadlo mě, jak bych to tady mohl trošku zefektivnit a tak dále a tak dále. Takže mi dejte vědět, co si o tom myslíte, a když se mi to tak nějak hezky vyjde časově, tak bych rád na livestreamu třeba na Twitchi a nebo no možná spíš na tom Twitchi, tak bych to zastreamoval, jak to tady trošičku upravu. Takže pokud mě nesledujete na Twitchi, tak určitě mrkněte do popisku, je tam odkaz na můj Twitch, a dejte tam follow, ať vám to neunikne. No a jo, mohli bychom dát někdy z toho uklízecí stream, kde to tady fakt celý předěláme, elektriku vymyslíme a zefektivníme především. Pokud na tohle to koukáte dlouho po tom, co jsem to vydal, tak asi mrkněte na příští díl, kde uvidíte, jak to dopadlo. Každopádně, pro ty z vás, co to na to koukají brzo, tak mi dejte vědět, jestli byste o tom měli zájem. Tak, ale dneska jsem vám slíbil, že nás čeká spousta věcí. Minule jsme jeli ty milníky úplně jako stroj, vážní přátelé, jako stroj. No a odemkli jsme spoustu věcí. Za prvé turbochůdy, na který teda bohužel ještě nemáme suroviny, jak jsme zjistili, ale odemkli jsme traktor. No a když se koukneme, co vlastně na něj potřebujeme, tak na něj potřebujeme dva tyhle modulární bloky a dva majáky. Nebo pět majáků a 10 rotorů, takže to by asi neměl být problém. Já si myslím, že většina z toho se dá dělat tady. Nevím, jestli ty majáky se podle mě dělají tam vedle, ale rotory a modulární bloky, ty se v pohodě vyrábějí tady. Takže musíme si nabrat nějaký suroviny, já jsem si to bohužel v obskinu uklidil všechno. Prozřetelně samozřejmě. Jinak tady je tlačítko seřadit, který jsem zjistil, že je velice, velice šikovný. Takže tak. No a nechal jsem tady ještě v offscreenu před natáčením skenovat ten mimozemský kronýř, který ho zbývá ještě 7,5 minuty, takže to potom taky potom zjistíme. Tak, ale pojďme si. Ne, já jsem si to zase vyndal v inventáři. Fakt se mi to plete, fakt si vždycky říkám, že tady je ta čestka. Místo toho, aby na druhé straně jsem koukal. Tak, tohle si všechno vezmeme a tak dále. To by mělo stačit, tohle si vezmeme. Tak. No a pojďme si udělat nějaký šrouby. A to si potom asi budeme muset vzít ještě nějaký tyčky, ale prozatím by to mělo stačit na ty rotory. Těch budeme potřebovat 10, pokud se nepletu. Takže ještě, tak. Čili máme, uděláme si rovnou ty rotory a tě můžeme odškrtnout. Potom tam byly dva modulární bloky. Ježišmarja, co se stalo? Ne. Tak, já jsem omlouvám za střih, spadla mi hra. Každopádně, naštěstí se to už neděje tak často jako na začátku, když jsem tuhle hru natáčel poprvé. Ale nevím, kde jsem přestal, takže to jenom zopakuju. Děláme tady teďko rotor a modulární blok. Ty rotory jsem si udělal, teďko si jdu udělat modulární bloky. No a teď už by nám mělo chybět jenom udělat si pět majáků. A na to potřebujeme kabely. Jasně, to není problém, to zařídíme, skočíme, všechno bude, tak uděláme kabely. Tak. No a jako musím uznat, že po tom, co jsme v předchozím díle tak jako zvládli všechny ty milestony, ty milníky, tak máme docela málo surovin, takže je to takový nouzový teďko, ale, tím řečeno, vážení přátelé, představuji vám traktor. Tak, kde to má předek, netuším, ale pojďme to zkusit postavit takhle. No a máme ho tady, vážení přátelé, tohle je paráda, podívejte na to. S tiskem E začnete řídit traktor, kéž by to bylo v reálu tak jednoduchý. Ale a podívejte, tady máme volant. No vida, my se vidíme, nice. Teď si překroutíme hlavu, jašišmaja, chudák mi. Tak, jo počkat, my nemáme palivo. Autopilot je aktivní? Ne. To se vozidla se nenahrává. Ok, tak pojďme si skočit pro nějaký palivo. To bychom měli mít tady. Teoreticky. A necháme tady tuhle tu naší továrnu běžet tak jako samospádem. Ono by to mělo fungovat relativně dobře, vezmeme si ji. A to by mělo stačit bohatě, ale tak.
dobře, 400 kousků, to by mělo stačit. Víc než bohatě. Tak, tohle by zároveň mělo mít u sebe nějaký inventář a pong, jasně, pong. Tady můžeme craftit, což je super. Tohle je naprosto geniální věc, že to můžeme vozit sebou. A ještě by to mělo být nějaký uložný něco. Uložiště, otevřete pong. On to nemá uložiště? Hej, jak to, že to nemá uložiště? Chci, aby to mělo uložiště. Začnete řídit traktor. Počkat, a co když zmáčknu tabulátor? Taky ne. Tak, ale jak do toho naládujem to biopalivo? Prosím. Pane, otevřete pong. Počkat, tady to má. Jo, vozidlo, tady máme inventář, jasně. Palivová nádrž. Říkám, palivová nádrž. No. Máme tam 200. Tak to tam uložíme takhle sem. Tyhle ty všechny věci bychom si tam taky teoreticky asi mohli uložit. Tak, protože ať u sebe toho nenosíme zbytečně moc. No a já si myslím, že jsme připravení. Počkat, řídí traktor. Výborně, můžeme jezdit. Tak, jsme připravení na výpravu. Otázka je teďko ještě taková, kde nebo kam pojedeme. Buď můžeme jet za uhlím, anebo za kateriovou rudou. To uhlí budeme potřebovat, když ho najdeme, tak si tam uděláme další odlehlou základnu. Tu kateriovou rudu, tak tu potřebujeme na ty turbochůdy. Ale já bych se napřed vydal za uhlím. Takže tak. A teď, když nad tím ještě tak přemýšlím, je super, že tady máme ukazatel, kde máme ten traktor. Takže pojedeme sem. Když nad tím tak ještě přemýšlím, tak já si určitě vezmu ještě nějaký suroviny. A to minimálně ty základní stavební, protože když by se nám podařilo najít nějaký to uhlí, tak já bych chtěl potom rovnou tam vytvořit nějakou tu základnu. Takže pojďme si tady nabrat ještě nějaký suroviny. Tady, takhle. A to by nám teoreticky mělo stačit na nějakou tu základnu. Vezmu si i beton, kdyby náhodou. A jo, to by asi mělo. Mělo prozatím stačit, vezmu sebou ještě nějaký to palivo, přeci jenom, když ho tady máme ho dost. Tak si ho vezmeme, můžeme si ho přivést zase zpátky. Tak, ale ať jsme připraveni. Tak, nic to nenechávám, jednu těžičku mám u sebe. A jinak nepotřebuju asi nic. Výborně, takže. Pojďme si to především uložit, protože se mi chce. Tam je devátý díl, já jsem to začal takhle označovat, abych věděl, kdybych se náhodou chtěl vrátit k saveu z 8. dílu, tak abych mohl. A otevřeme pong, máme tady vozidlo, dáme si tady nějaký ty věci, vyjde se toho sem. Halo, říkám, ono to tam nejde. Ono to tam nejde dát se shiftem, protože ono si to myslí, že to chci dát do té nádrže. A ještě to sem dám takhle. No, dobrý, tak jo, tak si necháme u sebe pytel cementu. To, s tím se bude běhat jako nalehko. Tak, a jdeme řídit traktor. Takže, Cčko. Cože to? Aha, zapnout autopilota? Ty bláho. My tady potom můžeme... No jestli to dobře chápu, tak tady potom můžeme automatizovat ještě i tyhle si traktory, aby třeba sami jezdili a vozili něco? To je naprosto boží tohleto. Tak, já musím ale ještě vylézt. Hej! Můj traktor! Já chci uhlí. Tak, počkat. Pojď sem, traktory. Autopilot je aktivní. Vypnout autopilota. Tak, dobrý, vypnuli jsme autopilota a uhlí je tímhle směrem. Tak jdem, ty bláho. Wow, to je dobrý tohleto. To se mi fakt líbí, ale je to rychlejší než chodit pěšky. Takže tak. Pozor, tady, opatrně. Tak. Já si myslím, že je to až za tou propastí, protože tuhle propast známe. Tady jsme byli. Tady jsme poprvé viděli toho chuligána, co na nás střílel tu magmu. Takže to zkusíme objet a uvidíme, kde je to uhlí. Počkat, zastavíme. Tak. Uhlí. Já mám uhlí, tak. A tady je, Takhle nahoře, jo? Wow. No to nevím, jestli je úplně ideální, ale budeme s tím muset vycházet. Tamhle máme šneka. Tady máme slaninovou houbu. Tamhle máme Františka. Počkat, tak to vezmeme po pořadě. Slaninová houba, ty mám rád.
Ta doplňuje dvě políčka životu. Tady máme šneka, bacha na tyhle ty chuligány lítací. Tak, pojďme. To je vždycky takový parkour. Jožeš Maria, nech mě bejt, ne, nestříjí na mě teďko, nic ti nedělám. Tak a bereme slimáka. Tak, jau. Chuligán jeden. Tak a... Čili to uhlí je tady, jo? Okay. Jdeme, tak jedeme. Já to takhle objedu, ať pak nemusím zbytečně daleko chodit za tím traktorem. Předeme Františka. Františku, barabom. On ho to fakt přejel. Ne, šišmarja. Tak, moment. Dobrej. To bylo nebezpečný. Tak, tady nám visí nějaký vápenec. Ty bláho, podívejte, jak to tady visí z toho krápníku. Je to vápenec, dobře. No a to uhlí, pokud se nepletu, je teda asi tam nahoře. To je taková neúplně ideální cesta. Ale o to možná potom budou ty schody, aby jsme si, nebo ty plošinky, aby jsme si potom udělali nějakou lepší cestu nahoru. Budiš, počkat. Tak ještě jedno. Kde máme to uhlí? Tady nahoře. No, budiš. Takže organizace... chodníková rampa. Nebo... Rampa McQuack, počkat. Pojď. Pojď sem. Ježišmarja, ale... Au, to bolí, já nemám žádný jídlo u sebe. Pojď sem. Do zadku. Ježišmarja, au. Pojď. Au. Tak, dobrý, máme to, to jsou ty mimozemské orgány. Tak jo, tady maliny, dobře, super, tak aspoň ta jedna malina, že si trošku doplníme zdraví. Tak, no a jak my se tam dostaneme, to je otázka dne, teďko. No, je tady někde, tady někdo chodí, ne, co to je, listě dřevo, dobrý. Proč to uhlí musí být takhle vysoko, to je nepraktický, to je hrozně nepraktický. Dobrá, rampa. Pojď se k základu, umožňuje vozidlům snadno vjet. To asi nepotřebujeme, schodiště. 100 cementu a pláty, ok. A nebo tady uděláme rampu, které jsou jenom tyče a pláty. No, dobře. Připnout na zkratku, dáme si to tady na pětku, ať to máme rychlejc. Tak, tady si vezmeme nějaký ty pláty a tyčky a pláty a tyčky. No a zkusíme tam nějak vylézt, no. Pětka. Ježíš, to fakt není dobrý. To nebude fungovat, vážení přátelé, počkat, tak nic, tak něco jiného. Organizace ne, stěny, základy. No, co třeba udělat tohleto? Tak ne, dobře, tak potřebujeme asi tyhle základy. Ještě jsem si vzal ten beton. Dáme si základy sem, ať to máme aspoň trošku vejš. Tak, to je poprvé, co tady něco stavím v téhle hře, jako pořádně stavím. Možná bych mohl, já udělám ještě jednu věc, já sezmu tady motorovku. Tak. Výborně, teď už nám nic nestojí v cestě. A teď si tady dáme základy. Tak. Výborně. Teď si dáme schodiště. A teďko na schodiště dáme další schodiště. Pomoc. Počkat, tak, jo, přesně takhle to potřebuju. Tak. Takhle, další, výborně. Ale tady, chuligán. Pojď. Tak. No ty bláho, vida, že to jde. Tak. Tohle bude fakt zajímavá stavba. A tak nejhorší mi můžeme rozebrat, že ano? Ještě kus, jo? Dobře. No se to nezdá, ono je to dost pater. Naštěstí máme surovin docela dost. Takže tak. Ještě. A jsme skoro tady.
Takže, jo, šišmarja. Takže pojďme udělat základy tady k tomu. No a... pojďme udělat i tady. Nebo... ne, já je rozbiju a udělám si tady nějakou rampu, něco takového. Ne, tohle je obrovský schodiště. No, hej, jako tohle to vypadá relativně ideálně. A tady, dobře, tak tady ještě udělám rampu, no. Tak pojď. Teď to máme úplně ideální, nejlepší. A tady, krása, nádhera, tady máme to uhlí. Dobrá, což znamená, že já si tady vezmu do ruky. Ježišmarja, tohleto, hodím to sem. Teď se musím vypořádat tady s těma chuligánama, pojď sem. Ne, au, no, já padám. To není ideální tohleto. Tak, naše první smrt. Dobře. Ale naštěstí, jako... já počkat, on se nám tam objevil i kde jsme umřeli, no tak to je ideální. Já jsem chtěl zrovna říct, že naštěstí jsme tam měli ten náš traktor, takže máme tam ten beacon, ale... mi se tam fakt jako ukazuje, kde jsme umřeli. To je fajn. Tak, tady to máme dokončený, tu analýzu. Takže, Maruško, co nám řekneš? R&D has repurposed a common engineering tool to assist you in your defense against the local wildlife. The blueprint is now accessible in Hub Tier 3. Ale pozor, ale tady máme něco zajímavého. Tady jsme teďko nechali skenovat ty mimozemský krunýře a oni nám řekli, že něco nám posílají na naši obranu. Výstušová pistole. Ale vida. Kdo pak se tady za chviličku půjde pomstit? Tady normálně budeme střílet. Normálně dráty obrovský. Výstužový. Velice dobře. Ale tak, uděláme si to až potom, teď to zatím přežiju, já si teďko doběhnu tam zpátky a hned jsem tady s váma, až tam budu. Dobře, tak jinak, já jsem se nakonec rozhodl se ještě vrátit a sehnat si suroviny na tohleto, takže, vážení přátelé, máme to tady, pošleme tam kapsly, no a hádáte dobře, odemkli jsme si výstužovou pistoli, takže, leď z hůru ke hvězdám, no a já... podívejte na to. Já si to tady udělám. Vystužený železný pád, šrouby a matice. No tak, to by nemělo být problém. Pojďme si ještě skočit pro tyčky. Pro tyčky, pojď. Tyček máme spoustu. Tak. Budeme taky potřebovat spoustu munice. Já předpokládám, že se to bude dělat z tyček, takže... takže tak. Uděláme si ty vystužový pláty, takže... šrouby. Já jsem nakonec usoudil, že budu radši dělat ty vystužený železní pláty z těch tyček, z těch šroubů a tak dále. Takže tak. A nevím, kolik jsme jich potřebovali, ale 10 předpokládám. Takže tak. Výborně. Tak, ještě jsme potřebovali spoustu šroubů, takže si jich pár uděláme. Dejme tomu tak 200. Tak, krásná nádhera. Krásně nám to vyšlo. Tak, pistole. Tak stovku jsme potřebovali. Nevadí. Tak pojďme na to, výstužová pistole. Tak pojď. Nice. Dobře. Osnatá betonářská výstuž. A dělám se z jedné tyčky. Já si myslím, vážní přátelé, že přijdeme a pomstíme se ve velkém stylu. Tak. Dobrá, takže já si to tady trošičku připravím. A hned jsem tady zpátky, až tam dojdu. Tak jo, vážení přátelé, jsme tady, podívejte na tu pistoli pěknou a tady máme všechny své věci, co jsme tady nechali. Alespoň předpokládám, že jsou všechny motorovka, tohleto. Vypadá to dobře, vypadá to, že jsme o nic nepřišli, což je fajn. No a mám jenom čtyři životy, ale pojďme se pomstit. Jediná nevýhoda téhle pistole, co jsem tak jako zatím zjistil, já jsem z ní ještě nestřílel, ale nabil jsem jí, je, že se do ní nabíjí jedna rána na jedno použití. V podstatě máte jednu ránu, pak to musíte přebít. Takže jako zajímavý. Zatím nám tady těží naše těžička. Těžička. No a chuligáni zjistili, že mám pistoli, no vida, stáhli se, utekli. Dobré. Kde paseš? Co? No nic, tak budíš, tak pistoli otestujeme až na někom jiným. Nevadí. A pojďme mrknout tady na to.
A výborně, máme uhlí, vážení přátelé, což je super, což je paráda. My teďko budeme chtít udělat místo uhlí tady udělat důl. A nevím, jestli na to máme suroviny. Máme? No tak paráda. Akorát tady bude trošku složitější s tím výstupem. Já to udělám tak, aby ten výstup byl tady. Tak. Tady to sezbíráme, ať nám to tady nepřikáží. Budeme se to muset trošičku vymanévrovat, no. A hlavně taky nesmím zapomenout, kde je východ. Já si tady vezmu tu motorovku. Tohle si tady uříznu, protože to mi tady fakt překáží. A došlo palivo. Dobře. Já ho mám v traktoru, ale tak budiš. Tak zatím ne, tak potom. Budeme to muset nějakým způsobem napájet nějakou energii. Takže budeme potřebovat spalovač biomasy. Na to máme, hej, dobře. To je velice dobře. Ten si postavíme tady. A tohle se nám půjde do toho spalovače, do toho, počkat, ne do spalovače, ale do uhelné elektrárny. A na to už my bohužel ale nemáme. Potřebujeme 5 rotorů a 3 ty kostky. Možná by se nám povedlo to nějak vyřešit. Pojďme se vrátit zpátky do našeho toho chuligána. Ježiš, tohle to je děsivý. Ježišmarja. Ne. Tak, a ještě. Pomoc. Tak, je to trochu děsivé, ale budiš. Tak, tady bychom měli mít biopalivo. Tak, tohle si vezmeme do tohohle, tohle si vezmeme do motorovky. A ještě budeme potřebovat tohleto. Já si tady, dělenský pong, já si tady udělám nějaký ty modulární bloky. Budeme potřebovat 3. Na což potřebujeme ty pláty. OK. Dobře, tak pojďme udělat tohleto, pár těchhle z těch věcí, už máme na 3 modulární bloky, pojďme udělat 3, 1, 2, 3, to je super, že to máte takhle v tom traktoru, to se mi fakt hrozně moc líbí. Potom jsme potřebovali nějaký ty rotory, konkrétně asi 5, pokud se nepletu, tak na to si budeme muset udělat ještě nějaký šrouby, ale to nevadí, to vůbec není problém, ještě, tak. Jeden rotor, tak. No a ještě jsme na to něco potřebovali. Kabely, jasně, tak to taky samozřejmě není problém. To samozřejmě zvládneme, uděláme. Tak, jinak tyhle ty dráty začínají být docela problém pro nás. Takže to fakt bude chtít trošičku předělat. Kolik máme kabelů? 18, 19, 20. Jo, tak pojďme ještě nějaký udělat. A těch máme dost, protože budeme potřebovat ještě na převod té energie. Tak. Pojďme pořádně. Tak, dejme tomu. To by mělo stačit. Co vy na to? Jasně, bohatě. Tak, vrátíme se tam zpátky. Ale šuš, dej mi to. Tak, nebudeš tady s tím dělat krava. Tak, a zase nahoru. Škoda, že tu není výtah, ale třeba tady potom nějaký je. Ale pro zatím nám budou muset stačit schody. Je to tady takový zatím trošku nebezpečný. Furt se bojím, že slítnu dolů. Ale jo, to jsou ty rané fáze toho vývoje. Však to znáte, lidi. Tak, čiliže, tohle to propojíme s tímhle, s tím drátem. Do tohohle dáme nějaký palivo. Palivissimo. Třeba takto. To by mělo prozatím bohatě stačit. Tak, tady se nám to spustí, bude nám to těžit uhlí. To uhlí nám potom bude chodit do nejspíš do skladovacího kontejneru, který si tady vytvoříme třeba takhle. Co nejdál bych ho chtěl. Třeba takhle. To by nám mělo fungovat, ne? Když to tam navedu. Tak, super, funguje to. Čili to bude jezdit a skladovat se. A z tohohle. To už to tady vyzbíráme. Tak, krása, nádhera, uklizeno. Čili, právě teď se nám těží uhlí. Paráda tohleto. Tak, teďko my to uhlí budeme chtít zpracovat a tady si uděláme takovou energetickou základnu, která bude potom napájet většinu našich ostatních základen, a to včetně tamhletý. Takže já bych to udělal tak, že já si vezmu tady do ruky motorovku. Tak pojď, ty půjdeš. Tak, výborně. Pozbíráme, ať nám to tady nepřekáží. No a tady bych si udělal
tady bych si udělal, protože vím, že časem to budu chtít trošičku předělat, tak tady uděláme rozdělovač s tím, že vstup bude tady někde relativně blízko. Dal jsem to tak nějak dobře, co? Halo, trojka, dobrý, funguje to. A z toho půjde tady do produkce, ne, kde to bylo, organizace, ne, tady, uhelná elektrárna, tak, jak je to velký, je to docela poměrně hodně velký, kde je vchod, vchod je tady, ty bláho, to je nějaký mega velký, nějaký hodně mega velký, bude nám to takhle otočit? Ježíš Mariano, tak to jsem netušil, že je to až tak velký. Takže to pojďme zkusit dát. Takhle sem. Jednu. Šoš, váď. No, dobře. Prozatím takhle jednu. Na druhou už nemáme. Ale alespoň to takhle propojíme. Tak, tohle to propojíme. Ne. Tohle to zrušit. Uděláme si tady jedničku, dáme tomu někde tady. Tak teďko tohle, propojíme stutím, tohle stutím a tohle stutím. Počkat. A teď už nepotřebuju tohle, pakliže mi tohle to bude napájet tohle. Jestli to dobře chápu. Tak, ale pojďme si to ověřit. Tak tady to pozbíráme, tak tohle to seřízneme. To tady máme hezký, vážím přátelé, ať se nám to líbí. Tak, rád bych si uříct svoji novou uhelnou elektrárnu, nebo ostudu. To je bláho, a podívejte na to. Podívejte na to, jak se to točí. No, výborně. Tak, nakonfigurujte. Tak, a tady už se nám dává uhlí. A podívejte na tu kapacitu. 70 MW. No, já si myslím, že super. A produkuje to... Takže já si myslím, že bychom mohli tohleto... Tohle to utnout. A tohle to je teďko. Jo, funguje to. Funguje to, dobrý. Takže tohle to nám teďko napájí tenhle ten důl. A ten nám. No, v podstatě nám to teďko napájí tohle to. Na tohle to potom můžeme napojit mnohem víc věcí, co tady budeme chtít mít zpracovaný, což je super samozřejmě. Takže tak, já si tady potom asi udělám víc těchhle z těch elektráren, ale prozatím nemám na ně. Musel bych si udělat ještě další rotory a ty bambulátory, tyhle ty modulární bloky, ale prozatím velice dobře. Máme tady, jak jsme na tom, bohužel nevím, produkce, kapacita, spotřeba, jako my to sice produkujeme, ale nespotřebováme, jako ono to je soběstačný, ale my bychom teďko chtěli, jo, měli z toho vytáhnout ty dráty někam do kša, tak já bych teďko udělal to, že bychom mohli tohle z toho elektrické vedení vyvést směrem k naší základně. Tudy. Tak. Odsuď. Takhle, kam až oku dohlédne. Šáhneš tam? Ne. Tak. Takhle sem. Už jak to tam letí. No a tamto natáhneme. No a budeme mít vyřešeny problémy s energií. Protože tohle je naprostá paráda. Pojďme teďko se běhnout dolů. Nebo se skočit. Aleluja. Dobrý. Ještě jednou. Tak, dobře. Tak a vrátit se na náš... Hej, chuligán, tady. Dobrá. Čili tady máme naši elektrárnu. Tohle místo bude navždy známo jako naše elektrárna. Ale oříšky, to bych si mohl vzít, ale tvrdím na ně. Tak a my jdeme teďko navést tu energii k nám domů. Když bude potom potřeba, tak samozřejmě... Stoj! Brzíme! Tak samozřejmě...
kam až to došáhne, kam až to došáhne. Drát je příliš dlouhý, takže dáme to skrz to, to by možná mohlo vypadat dobře, co by na to. Drát je příliš dlouhý, tak takhle, ok, já si tady nechám ten traktor, pak si pro něj vrátím, ať nemusíme pořád popojíždět jako blázni. Tak, kam až to došáhne, kam až to došáhne, kam až to došáhne, dáme to co nejdál, ať to tady není úplně jeden sloup vedle druhýho. Drát je příliš dlouhý, takže tady, tak. No videa. Doufám, že to není ztrátový, jako doufám, že tyhle ty dráty nemají ztrátu, protože... Ou! Oh. Povede to přes propast? Dráte příliš dlouhý. No, budíš, tak to je zajímavé tohleto. Co když to dám, dráte příliš dlouhý, co když to dám tamhle? Dráte příliš dlouhý. Tak to dáme sem takhle, já to nechci vést přes tu propast, protože to bych to musel obcházet. Ono je to v podstatě jedno, kudy to potáhnu. Tak, tohle si to vyvedeme sem. Tam. Tady se pokusím vylézt. Tady mi to nikdy nešlo. Ježišmarja, dobře, budu to muset obejít, jako vždycky. Tak, a tady to dáme. Ještě to půjde dál. To by bylo super, drát je příliš dlouhý. Tady máme dráty, výborně, tak. Teďko to vezmeme sem a už se blížíme, vážní přátelé, už se blížíme, já to dám takhle někam sem. Dáte příliš dlouhý, tak to dáme sem. Tak a odsuď. To navedeme. Takhle sem. I když, počkat, moment, já to navedu takhle sem. Dáte příliš dlouhý. Tak, navedu to sem a tady máme teďko neomezený zdroj energie. Což je naprostá paráda. Tak, postupně to potom přepojíme, já to tady potom budu stejně přeorganizovávat, takže si budeme pamatovat, že tady máme zdroj energie nevídaných rozměrů. Takže to je fajn, tohle je fajnovka. Já se teďko vrátím pro ten svůj traktor a pak byste se mohli vydat pro tu katériovou rudu. Jenomže ona tady nikde poblíž moc nebyla. Co? Pak jí máme 700 metrů tam tím směrem, 1000 metrů tímto směrem, 1600 metrů tímhle směrem, to je pořád hrozně daleko odtuď. Tamhle podívejte, jak to tam čudí na kovci, to je super, wow. No, já si myslím, že to furt se nevyplatí, takže potom se vypravíme tam tím směrem pro tu rudu. A já jsem tady hnedka zpátky. Tak jo, jsem tady, u nás. A pojďme najít katériovou rudu. Bylo to někde přibližně tímhle tím směrem, 600 bloků, takže pojďme se tam už vypravit. Tady to máme, 500 bloků, takže pojďme na výpravu, ty bláho. Krásně nám náš traktorek rozbíjí keříky a tak dále. Co pak je to tady? Je to pár zajímavě, ale to je jenom vápenec, pokud se nepletu. To je to taky zajímavý. Tak, hele, tady máme slimáka, takže pro toho se rovnou zastavíme. Tak. Slimáku, pojď sem. Pojď sem, slimáku, pojď sem. Tak. Fakt mi to jako baví. Fakt se mi líbí, že to takhle udělali, jakože fakt musíte vždycky vylézt někam na nějaký vysoký místo, abyste ho získali. A podívejte se na tohleto. Jak tam naše základna vypadá fakt maličkatá oproti tomu obrovskému výtahu. Tak, ale... To fakt jako nemluvím, tady podívejte se na ten horizont. Fakt se na to těším, ale pojďme teda zkusit ještě najít to katérium. Tamhle vidím dalšího slimáka a máme ho někde tady? Tamhle někde. OK, dobře, tak tam budeme muset ještě dojet. To nás ještě čeká kousek. Jako je to zajímavý, je to zajímavý faktor v tom, že pak je všechno hrozně daleko. Co pak máme tady ale? Nemáme? Taky nějaký naleziště, otázka je čeho. Jože stoj! No. Dobrý. To jsem trošku přejel, to jsem nechtěl. Naštěstí se našemu traktoru nic nestalo. Protože je to odolný hošík. Tak pojďme, ještě jednou tam vyjedu. No to vždycky trvá, než se zastaví, on se rozjede. Pak mu to trvá. Tak, stoj. Dobrý. Čili tady máme slimáka, zelený elektrický slimák.
Tak pojďme se mrknout, co to tady je. Tady je... Pokud se nepletu, tak tohle je měď. A vzhledem k tomu, že to katerium je někde až tam dále, tak já tady nechám traktora. Mrknu se sem. Pěšky. Počkat. Pro jistotu. Musím sem dohle do ruky. Ujistíme se, že to je měděná ruda, jasně. Ale pojď. Pojď. Tak. Z tebe už si vím rady. Tak. Čili tady máme naleziště měděné rudy, kdybychom náhodou potřebovali jí mnohem víc, tak tady máme dvě vedle sebe, což je docela fajn. Tak, teď se vrátíme do traktoru. Vypravíme se, pozor, pojďme tady. Pojď, no pojď. Počkat, já bych na tobě mohl ale vyzkoušet. Jožiš, ono jich je tu víc. Já bych na tobě mohl vyzkoušet tu pistoli. Co ty na to? No pojď. Ty blaho, ježišmarja, ale uhnout. Tak, rychle přebít. Ježišmarja, tady hop, sám jako hopík. Pojď. Nice. Dvě rány a je po nich, to je hodně slušný. Akorát to nabíjení, no. Ale jako má to docela sílu, to teda musím uznat. To se mi líbí. Je to milá věcička. Akorát nevím, jak si to přiřadit do rychlého slotu. Třeba tohleto. Protože... To tady nějak nejde a rozdělíš to nejde. Prostě já jednoduše nevím, jak si tohle dát do nějakého hotbaru, ale pokud byste věděli, tak mi to dejte vědět. Tak, no a my se vydáme za katériem, že to potřebujeme. Musíme nalézt. Tak jdeme. A pokud se nepletu, tak na katérium se nedají najít naleziště, nebo minulé jsme našli jenom takovou... Tohle je železo? To bude železo? To tamhle ty stromy na tom vrcholku. To je pěkné. A stoj. Tak tohleto mi nedělej. To se... To je bláho. Počkat. Katériová ruda. Tamhle ji máme. Jak se tam dostat? Tam se nejde dostat. Nevážně, jak se tam dostat? Já nechci žuchnout někam dolů. To je fakt obrovská propast, já myslím, že to tady končí svět, ale ne, to je normálně fakt obří propast. Dobrá, tak, uděláme to tak, že vezmu tady slizáka. Ježišmarja, co se děje? Kdo tady? Kdo tam mluví? Kdo to říkal? Přiznejte se, osobo. Pojď, vidím, jak se teďko vynoří ze křoví. Pojď, pojď sem. Já tě vidím. Vidím tě. Přebít. No, ježišmarja, jde po mně. Nespadni. Pojď. Tak, dobrý, čili tohle vyšlo. A nabijeme. A sebereme slimáka. Ježišmarja, máme nějakou cukavku. Ne, já jsem se tu zase zasek. Ono občas, když skočíte na strom, tak se tam zaseknete. To je dobrý sebou mít takhle pilu a vypilovat to. Tak. Ne. OK, jsem tady zpátky, vážení přátelé. Zase mi to spadlo a bohužel mě to hodilo až sem. Čili my bychom se mohli přesunout tamhle, ale já se tam stejně k tomu vyloženě nějak moc nedostanu. Což je škoda. Ale já si myslím, že... Tak mohli bychom se k tomu dostat, tak tam pojďme pěšky, nebudu tam chodit s tím naším traktorem, ale kde ho máme? Katériová ruda je tamhle na tom. No, to je složitý, já bych tady potřeboval jako nějaký lepší dopravní prostředí. Ježišmarja, co se to tady urojilo. Už, jdi pryč. Ne, nech nás, ježišmarja, ne, oni nás dostanou, utíkej! Ježišmarja, jsem se bál, že mě to, ty bláho, normálně, podívejte na něj, máme jeden život! Ježišmarja, tohle je tanec zbíky, ježišmarja, nesmí se nás dotknout, nebo nás čvachnou. No tak tohle to není vůbec dobrá situace, jsem zpátky na vrcholu potravního řetězce.
tak tohle bylo. Teda něco. Dobře. Tak jo, dobře. Tuhle situaci vyřeší naše pistole. No to. Tak. Hezky. Strategicky. Jako vždycky. Tak. Počkej. Hej, neplatí. Tak. Dobrý, děkuji za vaše krunýře. Za váš příspěvek do naší kasy. No a já to tady asi dneska už... Už utnu. Nebo ne, dobře. Ne. Když mi dáte like, tak já to fakt ještě zkusím tam dojít a pozbírat tu kateriovou rudu, protože fakt ji potřebujeme na ty naše turbochůdy. Takže já se tam pokusím dostat a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé. Jsem tady. Zastřel jsem cestou docela dost těch chuligánů. A udělal jsem si tady takovýhle schodiště provizorní. Takže... Je to taky trošku děsivý. Ale, hej, čau. Ale jsme tady na tomhle tom ostrovku. Tak. No dobrá. Tak a kde máme? Počkat. Kateriová ruda, počkat, tady je naleziště? Tady je naleziště, tady můžeme udělat důl, ale... Jak se k tomu dostaneme? Kateriová ruda čisté. Počkat, může to? Myslíte si, že se to skope? No každopádně máme tady přístup k té kateriové rudě, což je velice dobře. Takže to je fajn, sem můžeme jít a natěžit to, ale mě tady trošku překážejí ty dva balvany obrovský, co tady jsou. Můžu zkusit ještě rychle tady udělat miner, akorát na to nemám. Aby se to postavilo takhle divně. Tady se to fakt nějak úplně mega divně vygenerovalo s těma balvanama. Ty asi rozbít úplně nepůjdou, ale já nemám ten miner. Pojďme zkusit. Já se přesunu ještě rychle k tomu našemu vozítku a vycraftíme si normální miner, jestli to půjde. Ne, nepůjde, ten já totiž musím vycraftit v tom ponku, co máme doma. No uvidíme, zkusíme, jestli to tady půjde. Ale bojím se, že ne. Rotor, super vodič, ne. Tady to bohužel nejde. Ajajajaj. My tady totiž nemáme ten těžič. Ale jo, vážím přátelé, alespoň tady teďko máme přístup. Což je velice dobře. Můžeme tady sem chodit natěžit kateriovou rudu. A naopak je to možná lepší, protože tady máme neomezený úložiště, který můžeme vytěžit. Takže v příštím díle já si sem přinesu ten miner a uděláme si tady asi další těžební stanici. Budu se muset natáhnout nějak dráty, to bude taky zajímavý a vtipný. Ale jo, hlavně, že jsme to našli a já si myslím, že dneska jsme toho stihli docela dost. Udělali jsme si automatizaci energie, uhelnou elektrárnu, což je super. Ne pro životní prostředí teda, ale pro nás je to super. No a získali jsme to katerium, který jsme potřebovali, který nám možná do budoucna umožní udělat si ty speciální chůdy a minimálně tenhle ten trakturek, ten je naprosto boží, takže já jsem spokojený. Takže doufám, že jste si dnešní užili. A pokud byste chtěli, aby příští vyšel zase co nejdřív, tak mi zase samozřejmě nahoďte like a můžete mi napsat nějaký hezký komentář a sdílejte to kámošům, ať se na to koukne co nejvíc lidí. A čím víc lidí to uvidí, tak tím dřív vám zase samozřejmě vydám další díl. Takže tak. No a ode mě to bude už z tohoto traktoru, s tímto pohledem pro dnešek všechno, mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího dílu nebo u nějakého videa na mém kanále, no a prozatím, čau.